13 hodin. Stanice Hvězda vysílá zprávy z domova. Jesenická skupina Pryznic se po několikaleté odmlce vydává na koncertní turné. Příznivci se mohou těšit na projekce z připravovaného filmu Alois Nebel a atmosféru hustou jako mlha na pradědu. Ze světa. Generální tajemník ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu soudruh Michal Gorbačov. Až skončí tahle zima, roztají bílé sněhy, objeví se země staronová. Až skončí tahle zima a zlomí se ledy,